kanske för meningen. Att jag skulle fastna här ikväll. Måste ut, måste bort, ta mig härifrån. När du såg mig under ljusen, du startade en eld i mig och visade den för Gud. Krásné dobré ráno. Já vždycky říkám, že všechny moje vlogy jsou docela realistické, takže můžete vidět podle úvodního záběru tohoto videa, tak nekecám. Já jsem zrovna vstala, něco kolem 6:30, něco takového. A kromě toho, že jsem teda dneska spala tady v téhleté Heatless Curl, protože bych docela dneska potřebovala mít hezký vlasy celý den, což vám za chvilku objasním, tak mám i barvu na obočí. Prosím vás, mám na sobě tady tuhletu nějakou barvu na obočí, myslím se Sephory. Tím mám, já si obočí barvím, teda ze Sephory, z Notina. A já si obočí barvím tak jednou za měsíc, bych řekla, nebo jako bylo trochu tmavší, abych si ho pak nemusela dodělávat tuškou, pak si dávám jenom prostě nějaký bezbarvý vosk a tuhle tu už mám fakt mega dlouho, tak jenom doufám, že mi potom to obočí dneska nevypadá a jdeme si teďka smít, abych nevypadala jak Marfuška a hnedka vám ukážu, jak pak vypadá výsledek. Tak jo, takhle nějak pak vypadá výsledek. Není to velký rozdíl, já zase nechci, jak to měla úplně černý, ale prostě jsou ty celý to obočí takový tmavší a je to takový jako přirozenější, řekněme. No a já se jdu dělat svoji ranní skincare, kterou už mám teda zabalenou, protože dneska společně někam letíme. A u toho vám budu povídat nějaký plány na tenhle ten vlog, protože po tom, co teďka x týdnu jsem natáčela úplně běžný vlogy ze svých dní, tak tentokrát to bude takový trochu neběžný, protože teďka tento týden a příští týden čekají nějaký PR tripy, všechny do zahraničí a na všechny vás chci brát sebou, takže i z toho důvodu jsem si říkala, že natočím zase pár dní v mém životě, ale i s těmato speciálníma zážitkama. No a dneska vlastně stávám takhle brzo kvůli tomu, že za chvilku musím odjít na letiště, takže dneska bude takový rychlý ráno, asi si dáme nějaký kafičko, snídani, chvilku si sednu na červený světlo a zavolám si Ubera a frčíme směr letiště, protože dneska letím do Düsseldorfu s CAčkem, protože tam dneska bude probíhat večer jejich fashion show, jejich modní přehlídka nové kolekce. Kdo z vás viděl, tak už jsem s nima byla na jaře v Belgii a byl to strašně fajn výlet, bylo to strašně super, já jsem si to hrozně užila. Takže jsem na to zvědavá i tentokrát, jaký to bude. No a žádný jako asi zajímavější informace pro vás tohleto ráno nemám. Já si jdu dát svoji ranní rutinu, jdu se nachystat, udělat se prostě prezentovatelnější maličko, no a vidíme se potom. Tak jo, smutíčko si beru sebou, protože teďka vůbec nemám hlad ani chuť na nic, ale ne, úplně asi nevím, jestli budu mít na letišti čas něco snídat a něco tam hledat, takže si ho beru sebou. Tak jo, vyrážíme. Tak jo, já už jsem na hotelu a ten pokoj, co mám, je úplně mega originální. Normálně takhle je prostě koupelna. Tady mám sprchu a záchod. A je to prostě vyložení v jednom pokoji. Šouky. Potom takhle s postelí a dá se říct s šatnou. A prostě jenom koukejte. Takhle se můžu koukat, jak se někdo sprchuje. Teda já mám pokoj sama, ale případně bych mohla. Tak jo, já jsem ubytovaná a mám asi 2 hodiny do té doby, než budeme odjíždět na přehlídku. Potřebuji si ještě dodělat
Já hrozně slintám, ale já jsem měla nějakou sladkost a opět mě potom prostě zbíjají sliny, vůbec to nechápu. To možná bylo až moc upřímný, ale nevadí. A já momentálně ještě dodělávám nějakou práci, protože každý týden ke svému podcastu, když vychází každý pondělí minipod s nějakou výzvou nebo s nějakým tématem, tak každý týden ještě na Hero Hero potom vychází nějaký PDF dokumenty, které mají pomoci s tou výzvou, jsou velmi často taky edukační, plný typu a tak dále. Takže já teďka ještě dávám ten buklet na Hero Hero a potom ještě potřebuju do odjezdu natočit svůj outfit, protože s Ačkem z této přehlídky mám mít i nějaký rýlsko, takže budu točit nějaký inspirace na denní a i večerní outfit. A to mě asi čeká do té doby, než ještě budem odjíždět. Já vám potom ještě ukážu výsledek, v čem půjdu. Myslím si, že se mi to docela povedlo tentokrát sestavit. Je to trochu netradiční. Já budu mít na sobě docela dost jedné barvy, kterou běžně moc nenosím, ale všechno to ukážeme. Já jdu pracovat a vidíme se, až budu ready na přehlídku. Mně se regulérně vůbec nepodařilo najít na tomhletom pokoji jediný místo, kde bych vám mohla udělat hezký fit check, protože vůbec jako nic moc tady není, vidět, tady docela hrozný světlo, ale říkala jsem si, že vám to bude muset stačit a aspoň takhle v rychlosti vám ukážu, co mám dneska na sobě. Mám tady tyhle ty výraznější náušnice a potom zbytek mám CAčka, mám takový jako hodně tmavomodrej matching set a jsou to takový volnější sekový kalhoty a k tomu tady tahle ta vestička, která má ale je takhle jako za krk, není normální, ale má volný záda a k tomu mám červenou kabelku z CAčka a potom tyhle ty červený lodičky, ty jsem kupovala v Aldu a teda jsem hodně zvědavá, jak v tom dneska ten den vydržím, protože o ten večer, protože já a lodičky nejsme kámoši, ale prostě se mi to k tomuto outfitu líbilo, takže jako asi nic moc nevidíte. Ale takhle nějak vypadá můj dnešní outfit a vyrážíme na přehlídku. Máme po přehlídce a teďka nás pustili tady do jakoby showroomu věcí, které právě byly na té přehlídce, která je v jejich továrně na džíny, takže teďka momentálně se tady procházíme a fakt tady všude kolem nás jsou džíny a dokonce tam někdo i něco šije a je to docela zajímavý. Just one glass in, you're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight? Tak jo, já jsem zpátky na hotelu, přehlídka byla strašně moc fajn, ale musím říct, že jsem teda úplně vyřízená. Dnešek byl teda fakt mega dlouhý den a já už jsem se asi poslední hodinu tak strašně těšila do postele, že to ani nedokážu popsat, takže jdu si dát sprchu, odlíčit se, dát si i pohodlný pyžamo, zachumlat se do peřin a my se společně vidíme zítra u dalšího dne. Back, I let it show all my feelings. Are you thinking about me too tonight? Mm-hmm. Your hands around my waist, just let the music play. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine, baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. Krásné dobré ráno, na tomto hotelu jsou úplně příšerný světla, takže tady po ránu vypadám hnedka jako příšera a to nejenom kvůli té masce, kterou mám, ale i díky těm světlům, takže prostě můžu vám říct tak možná dobré ráno, protože jsem příšera. Lol, prostě. Goofy me. Už je i na YouTube, nevadí. Každopádně já jsem vám jenom takhle chtěla říct dobrý ráno, já jsem dneska mega ráno překvapená z toho, že i když jsme jenom v Německu, tak tady vychází slunce o hrozně moc později. Já jsem prostě vstala s tím, že už bude ráno sluníčko kolem, nevím, 7:30, 8:00 a je 8:00 a teprve začíná
tam něco venku vycházet. A já vím, jako, že to dává smysl, že tady by vycházet sluníčko o trošku později, ale nevěděla jsem, že to bylo tolik. Prostě takový můj blond moment. No a to je takový jako úplně nepodstatný intro, který jsem vám tady chtěla dát. A já mám dneska docela rychlý ráno, kolem 10. už mám být check-outnutí, chci stihnout ještě snídaní, vůbec jsem zabalená, je tady všude spousta věcí, takže já si dám svůj takový jako rituál, který mám úplně pokaždé, když jsem někde sama na hotelu, tak si vždycky sebou beru masku na obličej, stejně jako na dlouhý lety, tak když jsem sama na hotelu, tak na ráno. A za poslední dobu jsem snad neměla jinou než tady tuhletu, nebo než tuhletu, než značku Dr. Jart a kupu si různý ty jejich druhy, protože mi to přijde fakt nejlepší masky na obličej. Jako jsou to takové ty masky, které když sundáte, tak máte pocit, že fakt jste něco na obličeji měli a nebylo to jenom pro nějaký self-care moment nebo dobrý pocit. Tyhle ty a od Biologic Research jsou fakt podle mě zatím dvě masky, který fakt jako mají ten efekt. Takže to je takový moje beauty ráno, jdu se zabalit, jdu se nachystat a vyrážíme na takový mini den v Düsseldorfu. My tady máme jenom pár hodin dneska, než nám letí letadlo, takže uvidíme, co dneska společně zažijeme. Klasicky jsem si jedla na snídaní úplně všechno, měla jsem omeletu, francouzský toasty, kafe, spoustu sýru a zeleniny, bylo to strašně dobrý a mám úplně spokojený bříško, fakt ještě to mělo nádherný výhled, tady ta restaurace hotelová, fakt to bylo moc dobrý. Já už mám zbalený kufr a my teďka máme asi 2,5 hodiny tady v Düsseldorfu, pojďme někam do centra, měly by tam být vánoční trhy, asi dáme někde kafíčko s celou skupinou a tak nějak vypadají naše dopolední plány. Tak jo, v Sephoře, tu totiž už mají teďka nově Charlotte Tilbury a já teda zrovna z horou náhod jsem se tam dneska nakoupila, protože je Black Friday a potřeba jsem od nich nějak víc věcí, takže na oficiálních stránkách jsem si dneska objednávala nějaký make-up, nějaký další rtěnky a tak, protože tu značku úplně miluju, ale jednu věc, kterou jsem si neuměla vybrat, tak je concealer, protože jsem nevěděla barvu. Tak jsem to rovnou využila a v Sephoře jsem si koupila novej concealer. A jinak jsme to teda úplně nevypočítali, protože vánoční trhy mají ještě zavřeno, protože je docela brzo, takže úplně jako velký plány nemáme, skočíme si asi někam na kafe. A jinak město... My jsme říkali, že to je taková trošku Ostrava v Německu, jakože dává to tady takový vibe, je takový docela průmyslový a jsou tady obchody, ale to je všude, takže to úplně jako not impressed a asi to není město, který nutně potřebujete navštívit. Tak jo, my jsme pořád ještě v Düsseldorfu na letišti a vypadá to, že úplně nestíhám naše navazující letadlo z Frankfurtu, protože už máme asi hodinu zpoždění, čekáme v letadle a čekáme na technika, který mají to zkontrolovat a jelikož nám asi za hodinu a kousek letí to druhé letadlo, tak ještě uvidíme, jak to bude dál vypadat, ale budu vás updateovat. Tak nás zacpali všechny ještě do autobusu, kromě toho, že máme asi 10 minut do toho, než nám zavřou gates, tak jsme teďka všichni tady společně prostě nasmrný. Ano. A jako jestli toto letadlo stihneme, tak to bude asi jenom to největší štěstí na celém světě. Tak jsme si dali totální sprint, takový ten úplně letišní sprint a koukejte. My jsme to stihli. Krásné dobré ráno, zpátky z Prahy. Jak můžete vidět, v pořádku jsme včera přestáli, i když to bylo docela hektický a už jsme kolikrát si fakt mysleli, že by muset spát někde ve Frankfurtu, anebo poletíme úplně někde o půlnoci, tak jsme to včera zvládli. Ani nevím jak, ale naštěstí to letadlo mělo taky zpoždění a prostě jsem zpátky doma, ale přijela jsem včera teda úplně vyřízená. Musím říct ještě, jak to bylo taky jako hektický a prostě fakt jsme i včera byli celý na nohách, tak jsem přijela domů a najedla jsem se, vybalila jsem si a úplně jsem vypla. A tento víkend, dneska je sobota a tento víkend budu mít takový jako hodně pracovní, řekla bych, protože skrz to, že příští týden nebudu doma vůbec, od pondělí do středy budu v Praze, potom budu ve Vídni a potom o víkendu mám závody crossfitový, tak spousta věcí, které já musím dělat prostě ve svým běžným týdnu, jsou docela vázané na místo, ať už se týče podcast v rámci studia, co se týče nějakých spoluprací, které potřebuji natáčet a tak dál, tak to potřebuju a chci dělat z domu. Takže tenhle ten víkend budeme dohánět resty. Bude to vlastně taková sobota, která docela
pondělí budu teda si zacvičit, ale určitě budeme spolu točit nějaký spolupráce. Zítra budeme nahrávat podcast, budeme nahrávat minipod, potřebuji tady trochu uklidit, potřebuji trochu nakoupit. Prostě je to vlastně takový docela všední den. Což je takový téma, který si myslím, že se o tom úplně moc často nemluví, ale v rámci právě třeba těch jako PR tripů nebo různých eventů a tak dál, který jsou součástí mé práce, tak potom často, když jsou v týdnu, tak jak to říct, mě to potom zase bere kousky z mýho víkendu, abych řekla pravdu, že třeba nestihnu tolik věcí udělat v týdnu, jako bych potřebovala. Vůbec si nestěžuju, ale takový úskalí toho, jak moc ta flexibilní ta práce někdy může být. No, takže se jdeme společně pustit do víkendu a to asi jenom, co jsem chtěla říct. Jinak tohle pyžamo jsem si kupovala v H&M-ku minulý týden. Stejně jako tadyhle ty boty, které jsem vám tady ukazovala minule. Ty už teda mám dlouho, nebo díl. Ale chtěla jsem vám jenom říct, že je úplně extrémně pohodlný, má úplně jako strašně příjemný materiál, je takový jako byl lněný a no, asi pojďme se počkejte. A tak ne, je ze 100% bavlny, ale tak to byl docela fail, ale je fakt úplně strašně příjemný. Jakože to jsem vám jenom chtěla říct, že teď jich tam mají víc, mají tam i spoustu saténových a já jsem taková, já teda úplně ne vždycky v pyžamu spím, jsem docela zvyklá spát, ale někdy spím třeba jenom ve vršku prostě, když už je trochu zima, ale já v tom docela trávím prostě svoje večery a svoje rána. Takže prostě mít pohodlný pyžamo se vyplatí. A jak byl včera Black Friday, tak já jsem docela dlouho čekala na to, co bude za slevy a koupila jsem si včera ještě pyžamo od Skims. Už od nich jedno mám a je fakt boží, takže jsem si ještě doskladnila, protože pyžama jsou láska. Jestli vám přijde, že tady něco chybí, tak tady dost něco chybí, protože Oli je u mých rodičů na 2 týdny, skrz to, že má právě ty různý výlety a tak dál. A když tam v pondělí jedu a uvidím ji, tak je to extrémně divný být doma bez Oli, protože je to takový prostě poloprázdný, já vůbec nevím, jak to říct. I když ona toho moc nemluví, tak je tady takový divný prostě ticho a úplně, nevím, prostě mega tady chybí to, že máš ocásek neustále za zadkem. Tak je to fakt mega zvláštní a doufám, že už to nebudu muset moc krát životě zažívat, protože být doma bez Oli je prázdnota. Jedeme cvičit. Tak jo, já mám trénink za sebou, byla jsem dneska cvičit v novém crossfitovém gymu a ještě k tomu tam bylo fakt dost lidí, takže jsem úplně se asi jako necítila dost komfortně na to, abych tam něco natáčela. Každopádně dneska to bylo fajn, měla jsem jen takový, jako dá se říct, jako hodně kondiční trénink a nějaký skillovej a teďka frčím domů, mám mega hlad. Tak jo, já jsem zpátky doma z tréninku a jdu se odprchovat plus si umýt hlavu, protože moje vlasy už jsou docela strašný po posledních pár dnech. Už minule jsem vám tady ukazovala, že mám docela vlasovou rutinu teďka nastavenou, protože já už jsem jako několikrát mluvila o tom, že s vlasama jsem měla docela problémy, měla jsem prostě strašně jemný vlasy, vypadaný vlasy, měla jsem jich prostě asi 5 a aby mě vydorostly do nějaké zdravé délky, bylo téměř nereální. A za poslední 2 roky od té doby, co jsem si sundala prodloužený vlasy, tak mám sebou, myslím si, že docela jako velkou, jak to říct, vlasovou transformation, protože se o ty vlasy fakt starám a fakt se snažím dávat ten čas a starat se o ně nejenom tím, že správně umývám a správně foukám, ale dělám prostě nějaký další věci. A tak jsem si říkala, že bych vám tady o nich mohla maličko popovídat, co jsou teda ještě ty další extra kroky, které dělám, kromě toho, že se snažím minimálně si vlasy upravovat teplem, že jste třeba mohli vidět, že teďka hodně využívám ty natáčky prostě bez jakýhokoliv tepla, když už používám prostě nějaký jako teplo, tak je to maximálně Dyson, který je docela dost šetrný k vlasům, ten air wrap a tak dál, ale taky se s tím snažím úplně ty věci nepřehánět. No a další věci, které ještě dělám, kromě samozřejmě další věci jako výživa, vitamíny a tak, tak jsou tyhle 2 produkty, které jsem vám tady chtěla ukázat, nebo spíš 2 věci, nejde úplně vyloženě o tyhle produkty, ale první z nich je peeling pokožky, hlavy. Tady tenhle ten scalp scrub, já ho mám od Drunk Elephants ze Sephory, ale myslím si, že i Sephora má nějaký svoje vlastní a jako už je význaček, který to dělá. A je to vyloženě takový prostě jako čistič vaší pokožky, který vyčistí prostě různý věci, které tam jsou usazený a tak dál. A prostě vám to dělá jako peeling té samotné hlavy. A já si ho zrovna dneska i ten den, když si ho dávám a takhle si ho prostě jako nanesu na hlavu.
hezky, aby byl všude, a potom si ho masíruju. Na to používám tuhle věc, taký masážitko hlavy, hezky to jakoby v masíru, aby to bylo úplně všude po té pokožce. Nechám to působit cca 10 minut a potom normálně umyju hlavu jako vždycky. Tuhle tu věc dělám jednou týdně a jednou týdně potom předtím, jakoby, že to vždycky střídám, jednou si dělám peeling hlavy jednou týdně a druhý umývání přes myju vlasy dvakrát týdně, tak používám tady tenhle ten rosemary oil, ten jsem vám možná, už jsem vám o něm podle mě něco říkala minule, protože jsem měla hrozně mastný vlasy a tak jsem vám to popisovala, proč to tak je. A je to takový olejček, ten to mám z Amazonu, je to myslím rosemary oil s mátovým olejem a ten úplně stejně podobně, jako jsem si teďka dávala tady tuhletu věc, tak si ho nanesu a potom ho masíruju teda o něco díl, že tohle si masíruju prostě jen tak, já nevím, minutku a tam, když si dám ten olejček, tak si fakt masíruju hlavu třeba 5-10 minut, třeba si k tomu pustím nějaký seriál nebo u toho cokoliv dělám. Ten nechám potom působit cca 4 až 5 hodin a proto potom chodím třeba s masnou hlavou někam, udělám si prostě nějaký sleek bun nebo něco takového a potom taky to úplně podobně umyju. A tohle je taková jako moje rutina, že prostě dvakrát týdně si mám hlavu, jednou vždycky s olejíčkem, jednou vždycky s peelingem, abych to měla jednou týdně splněný a fakt vidím jako docela velký rozdíly a myslím si, že strašně důležitá věc i na to, aby vám třeba rostly víc vlasy, aby byly jako, jak to říct, hustější a tak, tak i tahle věc sama o sobě udělá strašně moc. A ne nutně tahle, prostě jakákoliv jako masáž hlavy, i kdyby se to prostě měli dělat prstama, protože si nic kupovat nechcete, tak je to hrozně důležitý, protože to prostě stimuluje ty kořínky a hezky vám to prokrví a prostě, jak to říct, povzbudí to ty vlasy, aby víc rostly a aby prostě byly silnější a tak. Takže to jsou takové věci, které dělám a s tím, že teda masíruju si hlavu takhle tady s těma produktama, a nebo potom i vlastně úplně pokaždé, když si myju hlavu šamponem, tak já si vždycky umyju jednou šampon. Vždycky jim dvakrát, doufám víme. A když si potom myju po druhé, tak s tím šamponem takhle si to prostě vezmu a ještě jakoby ten šampon takhle tam jakoby vmasírovávám. Prostě, že to si ještě dělám vždycky. A potom, když si dám kondicionér, tak si ho takhle pročešu i do délek, aby byl úplně všude. A jednou týdně si dávám ještě masku na vlasy, ale to se třeba můžeme povědět někdy jindy. Nebo třeba, kdyby vás to jako hodně zajímalo, tak bych mohla udělat video, který by bylo jenom prostě jako moje vlasová rutina, jak se prostě starám o vlasy, aby byly zdraví, pevný. A tak, protože vím, že s tím hodně lidí bojuje a že prostě já teda vlastně, co jsem ještě zapomněla zmínit, tak když si dávám tady tenhle ten olejček, ten si dávám prostě k tomu, tak potom do konců na ty 4 hodinky si dám ještě tady tenhle ten Gisu medovej olejček, taky ze Sephory. No a tak vlastně vypadá moje vlacová rutina. Omlouvám se, jestli to bylo zmatečný, ale myslím, že jsem vám předala to, co jsem chtěla. Já jdu počkat teďka asi 5 minut a jdu se osprchovat, naobědvám se a jdu točit nějaký content. Tak, já jsem právě dotočila reelsko s receptem tady na tohleto smoothie v příchuti perníkový cheesecake a jenom vám chci říct, že to je úplně geniální, fakt je v tom i cream cheese, takže to strašně moc chutná jako cheesecake. Já teda jsem totální milovník šlehačky a na takový smoothie mi to úplně sedlo, takže jsem si na to dala i šlehačku, i tady toho roztomilýho perníčka a moc doporučuji utíkat ke mně na Instagram a tenhle ten recept vyzkoušet, protože do těchto dní a k pohádkám a tak dál, tak je to na Vánoce fakt ideální proteinový smoothiečko. V mikrovlnce se dělá popcorn, což znamená jediné... No přece večer s Harrym. Já letos se koukám na všechny díly. Docela mě děsí to, že už jsem teďka momentálně u první části sedmičky, takže maraton se bude blížit ke konci, ale jsou to fakt ty nejlepší večery. A pokud jste to ještě neudělali, tak tenhle ten podzim, případně teda už vlastně spíš zimu, si určitě udělejte maraton Harryho. Jestli v Praze miluju nějakou italskou restauraci, tak je to určitě L'Osteria a miluju i to, že vozí domů, takže dneska je na večeři Itálie. Já mám tady ty svoje úplně nejvíc oblíbené těstoviny, jsou to fakt úplně moje nejvíc oblíbené těstoviny na celém světě a jsou to orechiette s hovězím masem, s paprikou a s mascarpone, jsou fakt úplně geniální, jako fakt vám slibuju, že jestli někdy pojete do L'Osteria, tak si určitě dejte tyhle. Potom tady jsou jahody z mascarpone jako desert a nějaký nealkoholický aperitívek, takže véča a u toho pokračování Harryho. Always be the. You will always be the. Always.
nedělní palačinky jsou na stole. Tak jo, jak můžete vidět, já už mám na sobě svůj gym fit a vyrážím do gymu. I když je neděle a v neděli zásadně necvičím, protože neděle rovná se nic nedělat, tak dneska je to jedna velká výjimka i z toho důvodu, že příští týden mám závody a poslední dny jsem necvičila, takže dneska jdu na takovou hodně jako lehkou seš, bude to spíš taková jako jemně kondiční, protahovací, zahřívací seš, bych to nazvala. A chtěla jsem vám ukázat, že mám na sobě novou podprsenku od Jim Beamu a je úplně naprosto skvělá, a to primárně kvůli těm zádům. Ty jsou jako mega krásný, mám k ní i do setu kraťase a legíny, dělala jsem takový haul na TikToku a je to fakt strašně krásný, dneska jsem si teda cítila víc na černou, ale i v tom setu to vypadá nádherně, tak vám jenom chci připomenout, že i na Jim Beam oblečení můžete uplatnit můj kód LUCIE5, kdyby se vám něco z toho líbilo, tak vám to hodí nějakou slevičku. No a my vyrážíme do gymu, jdeme si maličko zacvičit a potom vás vezmu dneska k sobě do studia, protože jdeme nahrávat The Tapes. Koukejte se na to. Tohle je počasí jedna jednu věc. Ugi a jedu na výkon ponožky. Nejsem si jistá, jak moc ten sníh feeluju. Jo, já už jsem ve studiu, takhle nějak to tady vypadá, když to nevidíte za kamerou, když nahrávám podcast, já potom zakrývám ty okna, zasouvám samozřejmě závěsy, tady ty kabely a všechny další osvětlení a tak dál, tak to všechno nevidíte, protože vidíte jen asi nějaký takovej ústřižek, ještě ideálně takhle bez těch kabelů, jenom jsem vám to chtěla ukázat jako takový behind the scenes toho, jak to vypadá, a já to tady jdu všechno nachystat, udělám si kafičko a jde se nahrávat. Tak jo, já už mám dotočenou novou epizodu. Nakonec mi to zabralo asi hodinku a 10, docela jsem se klasicky rozkecela. A epizoda byla na téma stress lexing. Pokud nevíte, co tohle to znamená, tak se už neděste, protože to všechno zjistíte právě v nové epizodě. Myslím si, že už by měla být venku, až uvidíte tenhle ten vlog, takže ji najdete určitě tady na YouTube, najdete ji na Spotify, na Apple Podcast a tak dál. Případně i na Hero Hero s bonusem, protože tam jsem zase mluvila o stress lexingu ve spojitosti se zdravím životním stylem, se cvičením, s jídlem a tak. Myslím si, že to je celý fakt zajímavá epizoda. Mega mě bavilo o tom mluvit. Já jsem se o tomhle tom tématu docela dost zajímala za poslední měsíce, protože to pro mě jednu dobu bylo hodně aktuální. Sama jsem s ním docela bojovala, takže si to určitě utíkejte poslechnout, je to hodně přínosný. No a já frčím domů, jdu si dát pořádný oběd, protože jsem měla nějaký malý snack po cvičení a budeme se balit, protože já dneska večer odjíždím opět do Brna. Budu tam na 3 dny. A příští týden do Vídně, což vás samozřejmě vezmu s sebou, ale tenhle ten vlog už bude pomalu končit. Už jsme toho spolu zažili zase hodně. Obídek je ready a mega se na to těším. Batátový hranolky z Lidlu, rýže, kuřecí, zelenina, úplně ideální doplnění živin. Tak prosím vás, já už jsem předbalená víceméně na celý týden a chtěla jsem vám ukázat, kolik se toho sebou tentokrát musím vést. Tady už mám fakt obří tašku plnou CA věcí, který mám na event, který je od středy až do pátku. A tady mám ještě tašku a kufr, který jsou plný věcí prostě na celý týden, od kosmetiky, oblečení, věci na cvičení. Do toho mám ještě batoh do gymu v autě a ještě potom budu brát sebou zpátky Oli a ta má svoji celou tašku, takže prosím vás, já pojedu takhle kvůli týdnu totálně nabalená, ale nemám jako, nejsem overpacked, prostě mám fakt všechny potřebné věci.
mírně. A je toho strašně moc. Jinak já jsem si říkala, že už se tady s váma pomaličku rozloučím. Myslím si, že tenhle ten vlog byl docela nabitý, plus asi za 3 dny budu startovat další. A jelikož jdu k našim, tak tam se mě úplně vlogovat nechce. Takže jsem si říkala, že s váma tímto rozloučím. Já jdu nahazit věci do auta a jedu. Úplně mega se těším, že dneska uvidím Oli. Já ji budu ňuhňat třeba 3 hodiny. 3 dny spíš. Mega se na ní těším a moc díky, že jste u tohoto vlogu byli se mnou, bylo to docela nabitý, změnili jsme trochu prostředí, v příštím vlogu ještě taky změníme prostředí a pak budeme dokonce společně závodit, já se pokusím vám všechno navlogovat, myslím si, že by to mohla být zábava, no a já s vámi tímto loučím, pokud ještě nesledujete můj kanál, okamžitě to napravte, jakože co tady děláte, pokud mě ještě nesledujete a vidíme se příště, čauky!